se chce schvalovat státní rozpočty členským státům Evropské unie. No tak to je jednoznačný krok po vládnutí těchto států, schvalovat jim, co oni mohou, co nemohou. Tak jak říkám, to je něco, s čím my nemůžeme souhlasit. Dále požadujeme stažení našich vojáků ze zahraničních vojenských misí. Je to naprosto drahé, neefektivní. A myslím si, že my sami máme velmi neblahé zkušenosti s okupací ze sovětskými vojsky. Tak nevím, proč by naši vojáci měli působit v téže roli v jiných státech. Dále požadujeme vystoupení z vojenské sekce Severoatlantické aliance. Co se týká reformy ústavy, tady navrhujeme několik bodů. Zejména zrušení senátu jako neefektivní horní komory parlamentu. Protože když si vezmete ten průběh, jak to funguje, tak poslanecká sněmovna schválí zákon, ten jde do senátu, senát ho vetuje, vrací se zpět do poslanecké sněmovny a senát, pokud si poslanecká sněmovna schválí, tak senát už je mimo. Už nemá žádnou možnost, jakým způsobem do toho zasáhnout. Takže nepotřebujeme přesílka pro 1,80 přijímajících mrtvol. To je naprosto zbytečné, drahé a jak říkám, neefektivní. Dále zavedení přímé volby prezidenta. Jsme přesvědčeni, že pokud lidé na Slovensku nebo v Polsku mohou volit svou hlavu státu, tak přece můžeme i my. To je logické. Další požadavek na reformu ústavy, tak je zavedení referenda jako přímého, jako znaku přímé demokracie. Protože jednoznačně lidé by měli mít právo rozhodovat o těch důležitých